Já jsem Lenka Smetanová z výzkumného ústavu vodospodářského a naším o, úkolem v pracovním balíčku 2A kontaminace vodního prostředí bylo zpracovat analýzu spotřeby léčivých látek v České republice. Znečištění farmaky životního prostředí je pozorováno zhruba v posledních 50 letech a za těch 50 let se reziduá farmak postupně našla ve všech složkách životního prostředí. Kromě vody v půdách, kalech, sedimentech a jejich prostřednictvím pak farmaka přecházejí i do rostlin a organismů. Rezidová farmak byla již zaznamenána na všech kontinentech. Farmaka mají trošku specifické vlastnosti, na rozdíl od vlastně jiných skupin látek, které Mají podobné fyzikální, chemické, strukturní nebo biologické vlastnosti. Farmaka jsou jako skupina definovány tím, že jsou farmakologicky nebo imunologicky aktivní, ale vlastně každá jednotlivá látka má úplně jinou chemickou strukturu. Často je ta chemická struktura velmi složitá. Jedná se většinou o polární látky s různým stupněm toxicity, mutagenity, ale obecně vlastně platí to, že jejich přísun do prostředí je kontinuální a jejich degrabilita je do určité míry limitována a proto vlastně dochází ke jejich kumulaci v prostředí. Proto se také označují jako pseudorezistentní. Do prostředí farmaka vstupují převážně prostřednictvím komunálních odpadních vod, protože jejich zdrojem je běžná populace a po požití jsou vlastně farmaka a jejich metabolity vyloučeny do odpadních vod. Zdravotnická zařízení a průmyslové podniky se na znečištění farmaky v České republice podílejí jen minimálně. Problémem je, že stávající komunální čistírny odpadních vod nebyly navrhovány tak, aby mohly odstraňovat tento typ znečištění a proto k degradaci farmak ve stávajících technologiích dochází jen někdy do určité míry, někdy vlastně vůbec. Krom těch původních farmaceutických látek vstupují do odpadních vod i jejich metabolity, které mohou mít jiné vlastnosti a účinky než původní látka a může ještě potom zase zpětně docházet k jejich přeměně na původní látku. V oblasti analytiky farmaceutických látek dochází v posledních letech k obrovskému pokroku. Rozšiřuje se spektrum analyzovaných látek, jejich metabolitů. Analytické metody se zlepšují, zlepšuje se přesnost a snižuje se mez detekce. Technicky jsou to vlastně chromatografické metody a metody hmotnostní spektrometrie. Problémem je, že vlastně koncentrace farmak v analyzovaných vzorcích je velmi nízká, jsou to nanogramy až mikrogramy na litr, takže je tam potom ještě před analýzou vyžadováno nějaké zakoncentrování vzorků. A co se týče odběru vzorků, je to vlastně součást analýzy a je vždycky třeba dobře zvážit, jaký typ vzorku budeme odebírat, kdy ho budeme odebírat. Dá se říct, že pro stanovení farmaceutických látek není úplně vhodné nabírat jenom prosté vzorky. Výroba a trh z léky patří mezi ekonomicky významné odvětví. Jenom v Evropské unii jsou na trhu desetitisíce lékových produktů, běžně se jich užívá tisíce a omezení spotřeby uzdroje, to znamená u populace, z podstaty věci není reálné. Proto vlastně přísun farmaceutických látek do životního prostředí bude nadále pokračovat a spíše je možné počítat s tím, že bude stoupat. Proto tedy musíme hledat způsoby, jak zabránit primárnímu vnosu farmak do prostředí, což, jak jsme si řekli, je vlastně prostřednictvím komunálních odpadních vod, takže musíme se snažit odstranit je z odpadních vod a čistírenských kalů. Evropská Unie má v návaznosti na své stávající právní předpisy takzvaný dynamický watchlist, kde už jsou uvedená konkrétní farmaka. V České republice zatím v seznamu prioritních a prioritních nebezpečných látek žádná, žádná látka ze skupiny farmak není. Tak a teď už k samotné analýze spotřeby... V České republice je, na, je dohledem na distribucí a prodejem léčiv pověřen státní ústav pro kontrolu léčiv. Tento ústav vlastně vykonává dozor nad činností všech prodejců a eviduje vlastně všechny, všechny vydané přípravky. Prodejci potom zpátky nebo ty jednotlivé subjekty, které, které vlastně léky vydávají nebo prodávají, musí zpětně zase Suklu reportovat, reportovat data. O skutečně, o skutečně vydaných léčivých přípravcích. To vlastně mm, znamená, že, že data o výdeji nebo spotřebě léčiv v České republice jsou poměrně přesná a to se týká jak volně prodejních léků, tak i léků na předpis. Ústav data zpřístupně na svých webových stránkách jsou tam jednak data o dodávkách léčivých přípravků do lékáren a jiných zdravotnických zařízení a jednak data o vydaných léčivých přípravcích od provozovatelů. Ta jsou k dispozici s určitým spožděním, takže zatím jsme používali data o, o dodávkách léčivých přípravků. Vyhodnotili jsme dostupná data za poslední tři roky, za rok 2018, 2019 a 2020. Ta data jsou vykazována čtvrtletně. My jsme sestavili přehledy za jednotlivé roky a celkový přehled za období 2018 až 2020. Tak takhle vypadají ta primární data, která, která reportuje Státní ústav pro kontrolu léčiv. Pro každou, pro každou vlastně léčivou látku je uvedena její kód ATC, cesta podání, počet balení a finance a potom uh, defino počet definovaných denních dávek celkem a počet definovaných denních dávek přepočtený na tisíc obyvatele a den. Důležité vlastně z těch primárních dat jsou ATC kód, to je kód, který je přidělen vlastně unikátně každému, každému léčivému přípravku nebo každému léčivu podle tzv. ATC klasifikace, což je mezinárodní systém a vlastně používají ho všechny státy a umožňuje nám to potom porovnat, porovnat vlastně mezi sebou ty spotřeby. Uh. Definovaná denní dávka představuje předpokládanou průměrnou udržovací dávku léčiva na jeden den, podávanou k hlavní indikace pro dospělého člověka. Uh. A vlastně údaj přepočtený počet definovaných denních dávek na, obyvat, na tisíc obyvatele a den zase umožňuje nějaké mezi, mezinárodní nebo mezistátní srovnání, jak na tom jednotlivé státy jsou, co se týče spotřeby. Tady jenom na ukázku, jak vypadá ten ATC kód. Je to vlastně unikátní sedmimístná kombinace písmen a číslic. Je to mezinárodní teda, označení a takhle vlastně jenom tady třeba na příkladu Metforminu, jak se jak se jako ten kód rozpadá do těch jednotlivých skupin. Celkově státní ústav pro kontrolu léčiv vykazuje zhruba 2000 položek ročně a více než nebo zhruba 100 látek v tomto seznamu má spotřebu teď mluvím o spotřebě v těch definovaných denních dávkách, více než 10 milionů definovaných denních dávek za rok. To jsme si na vlastně nastavili jako hranici. Když jsme se podívali na meziroční rozdíly ve spotřebě jednotlivých farmak v této vybrané skupině, tak žádné větší rozdíly jsme tam nezaznamenali. Samozřejmě u některých, u některých látek jsou uh, rozdíly sezónní některá třeba antibiotika jsou více užívána v podzimním nebo jarním období. Nicméně v tom celkovém v té celkové sumě za rok se to neprojevuje. Uh, 90 z těchto látek je užíváno perorálně. Abychom mohli přepočíst uh, ty definované denní dávky na hmotnostní jednotky použili jsme databázi VHO, kde, kde je určeno pro, pro každou, každou léčivou látku hm, hmotnost té jedné definované denní dávky. V některých případech ta léčivá látka není jako samostatná, ale je to kombinace více různých farmak. Pak jsme museli vyčíslovat pro jednotlivé složky individuálně. To je třeba příklad Metforminu který je často, často podáván v kombinaci s diuretiky. V některých případech hmotnostní jednotky nelze vyjádřit, ale těch je opravdu jenom minimum. Tak tady je výběr látek s největšími spotřebami v letech 18, 19 a 20. Spotřeby jsou uvedeny v tunách za rok. V porovnání vlastně se spotřebou ve světě je to velmi podobné. Ze 16 farmak s největšími spotřebami ve světě je v České republice na předních místech 15 z nich. Celosvětově jsou nejvíce spotřebovávané metfor, metformin a ibuprofen. To vidíte, že i v České republice je to stejné. Jsou to vlastně stovky tun za rok několik dalších e, farmák, krom těch tady uvedených, má také spotřeby stovky až tisíce kilogramů za rok. Je třeba upozornit, že ta celková spotřebovaná hmotnost není jediným kritériem pro hodnocení. Některé látky působí vlastně již ve velmi nízkých koncentracích. To je třeba příklad hormonů a vlastně do toho žebříčku s největšími spotřebami se sice nedostaly, nicméně musíme s nimi počítat. Tady je ještě přehled uh, podle vlastně, když, když ty látky přiřadíme k těm anatomicko terapeuticko chemickým skupinám. Zase je to, je to podobné jako ve světě. Nejčastěji jsou užívána, užívána farmaka ze skupiny NSAID, analgetika, uh, léčiva pro kardiovaskulární systém, antibiotika, antiepileptika a psychoanaleptika. Uh. Tady jsou data z některých výzkumů, které jsme prováděli ve výzkumném ústavu vodohospodářském, nicméně ve srovnání s jinými výzkumy i se světovými daty, která jsou publikována, je to vlastně velmi podobné. Ty koncentrace, které se nacházejí v surových odpadních vodách, ve vyčištěných odpadních vodách i v povrchových vodách, jsou řádově, řádově zhruba stejné. V vlastně odpovídá to do jisté míry, to odpovídá těm spotřebám. Samozřejmě největší, největší uh, koncentrace jsou nacházeny uh, u látek, které, které mají největší spotřeby, ale potom, potom už tam vlastně uh, ten trend ve vyčištěných odpadních vodách tam už, tam už vlastně záleží do jisté míry na tom, jak je ta látka metabolizována, nebo případně, jestli je částečně třeba odbourávána na čistírně, nebo jiným způsobem odstraňovaná třeba prostřednictvím kalu. A potom v povrchových vodách, respektive v řekách, už se zase objevuje efekt toho, že hlavně na dolních tocích potom už ta řeka si přináší nějakou zátěž sebou A o, vypouštěním jí zase navyšujeme. Spotřeba farmak v České republice zhruba odpovídá spotřebám v zemích s dostupnou zdravotní péčí. Spotřebu farmak lze těžko omezit a je třeba mít na paměti, že spotřebovaná množství nejsou jediným kritériem pro hodnocení jejich nebezpečnosti pro vodní prostředí. Hlavním zdrojem farmak ve vodním prostředí jsou odpadní vody. A z toho tedy plyne, že musíme hledat způsoby, jak farmaka z odpadních vod účinně odstranit a také tyto způsoby aplikovat. Děkuji za pozornost. Tak já také moc děkuji za prezentaci. Ještě vás poprosím, jestli byste mohla odpovědět na otázky, které vzešly z publika. Uh, první z nich je, je z hlediska životního prostředí problematičtější výskyt samotných farmak nebo jejich metabolitů? Uh, myslím, že to takhle úplně nejde, nejde rozdělit. Uh, jak jsme říkali, ona každá, každá ta látka vlastně, vlastně, má své specifické vlastnosti. To znamená, uh, pro některou látku může být nebezpečnější metabolit, uh, pro, pro jinou to může být ta samostatná látka. Je to, měli bychom, měli bychom sledovat, sledovat vlastně výskyt jak té původní látky, tak metabolitů.